Ahoj, zdravím všechny. Rád bych vás někam pozval. Rád bych vás pozval na koncert Vypsaný fixy ve Frýdku Místku, ve Stounu. Ale ještě předtím bych chtěl říct, že nezvu všechny z Frýdku Místku. Zvu je i z okolí. Ty kapely, když točí ty pozvánky, tak většinou to všechno zmuchlají dohromady a řeknou jenom to jedno jméno toho města. Ale tentokrát uděláme změnu, takže můžou přijít lidi z Brušperku, z Trnávky, ze Staříče, z Paskova. No, poslouchejte. Jdeme na to. Brušperk, Trnávka, Staříč a naše dodávka jede na Frýdek Místek, no tak si tam kup lístek, Paskov, Žabeň, Svjatnov, dostaneš se tam snadno, přijď klidně z Třebiště a nevymlouvej se, že přijdeš příště, hej, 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 jo, pojďte všichni do Stounu, ať to není o hovnu, pojďte všichni, hej, alou, na tu fixu vypsanou a pojďte všichni do Stounu, ať to není o hovnu, pojďte všichni, hej, alou, pojďte na fixu vypsanou solo. A sedliště Bruzovice, Kaňovice, Lískovec i Vojkovice a Brežno, Baška, Pazderná, adresa je nádherná, hej, Lhoty nebo Raškovice, Janovice, Skalce, ano, Šovice, Starýchy město, dobrá, fixa, to je dobrá, hej, a pojďte všichni do Stounu, ať to není o hovnu, pojďte všichni, pojďte tam, já vám pěkně zaspívám a pojďte všichni do Stounu, ať to není o hovnu, pojďte všichni, hej, halou, na tu fixu je psanou, OK. Hule, takže já myslím, že jsem toho zmínil dost a že vy všichni z okolí můžete dorazit do Stounu, užít si tam světa v sobotu 26.3. To je teď. Nemá cenu být doma. Pojďte radši někam. Tak čau.